Kam pak půjdeme? OK, jdem sem. Doghouse. Protože why not, jo? Oh, sakra, to je fakt jako hodně lidí. Oh, sakra. Fakt to je mega moc lidí. Docela rip. Nice, bych šel aspoň. To je good. Ježišmarja, jenom bych šel a bez věcí, jakože jo, bez zbraní. Prosím, cokoliv za zbraně. Hele, vážně? Oh, pumpa, nice, dobrý. Pumpu beru samozřejmě. Tak jo, mám plný shieldy pumpu. Why not, jako jo, hezký na starzory, na solo squady. Docela jako jo. Ježišmarja, prosím. AR-ko potřebuji, prosím. A to je AR-ko modrý. Ok, MK, paráda. Jdu tam. Ok. Ten divek má shieldy, až docela rip. Ok. Asi půjdu k ním. Ale možná se na, tam je docela hodně lidí upřímně. A to je moc líž, tam je hodně lidí. To je prostě riplý. A jdu k ním, jdu na kill teď, že jo. Bro, na... Mě první dva misy. Halo. Díky, mám za náboje. Za hunting aspoň. No šli pak stále dopová, možná. Díky, mám dva knocky. Kde jsou? The fuck, where are they? Bro? No, kde jsou? Tak myslím o živo nebo co? Jaj, to plebíci. Já jenom naboru všeho. Ok, nice. 1v4. Clutch, GG. Tykrát se ale docela GG, no. Myslím, že nabojil bez ničeho. Skar, tak díky za skara, kámo. Frára. Ok, pumpa, skar, co to dal? Bandáže, ok, to je taky rovno bandáže. Krása, nice. Zona, sakra. A jsou docela rip já? Rip já, ne, prosím. Zono. Zono, prosím tě, buď hodná. Prosím. Lidi, že by možná to stihnu ještě třeba. Prosím. Prosím. Že by. Nice, žiju v pohodě bez zóny. Mě líbí. Co se děje, sondu. Ok, nice, hezký glide, z ničeho nic. Zdíte lama. A není dobrý. Už jsem se polekal. Nic. Co jsem to lidi, jo? You sure? You sure? Ok, miluju Fortnite. Hrozně miluju Fortnite. Je to výborná hra, která nemá vůbec žádný buggy. A nechápu, že má full damage z takový... Fak, já jsem prostě byl úplně nízko, a mám full damage, a teď jsou týpce vlevo. A já mám tak malo HP. Jako vážně.
Vážně, Fortnite. Vážně. Ahoj, týpku, jak se máš? Mobile paráda, se mi velice líbí. GG a jde ten jeho týmem. Víš, mra, zleva někde. Odkud. Další mobile. GG, bro. GG, bro. Jo, ty kam umře rovnou. Fanny Vemma, hejte den. Ten frajer je mega moc lobor, že má do mě hit hunting go. Bad play, GG. Má 8 killů. Kolik to vybírá HP? Jenom jedno, tak je paráda. GG. Jde solidně, mám plán. Miníčka a bandáže. Vy jste jich ve Ondry? Žeby? Haha. Ondřeho výborný plán. Ale to vidím tady, heavy snipa, paráda, heavy snipa, port a fortress. Jako hezký, no, krom toho dřeva. A moze, tak málo dřeva. A to je dost moc zlé. To je velice moc zlé, ale jinak to celkem hezká hra. Jakože 8 killů na Air League, nebo jako taková, prostě taková střední hra, že jo, na Air League úplně, ale furt je dobré docela. O, jelbíčka, paráda. Dobré jako určitě, ale tipsy. Ale, koho to vidím? Koho pak to vidím? Pali to neviděl, okej. Okay. Ondry, ale tvůj aim, ježišmarja. Ježiš, můj aim, ježiš, sorry lidi. Sorry lidi, vaše oči, já chápu, ale prostě... Jsem dneska marnej. Dneska mám prostě velký unlock v aimu. Ne, moje killy! Kamo, moje killy! Kamo. Víš, jako hnusa, to byl můj kill. To byl můj kill debilku. Tak nevadí, dobře, tak je můj kill jeden. Bude high killovka prostě. Týpku, ale prostě, proč to kam udělat týpku? Proč to udělal, chápeš to prostě týpku? RPG kam že by. Ok, budu hajzl dneska. Dneska prostě budu jakože hajzl dneska. Dneska budu obří hajzl s tím RPGčkem. Čeke nebo, nebo slurpa. Jako asi beru slurpa, no. Slurp forever asi. Pro mě asi jasná volba slurp. Protože budu mě hodně hezký HPčka. A nebo bez grapplu. Tyjo lidi, fakt nevím, úplně, jo. Fakt prostě nevím, jestli grapple, meníčka, slurp, nebo snipa, že jo. Nevím, ale mám 9 killů. To je hezká hra. Jenom toho významného killu jednoho. Jde pak někdo, jasakrio. Jde pak jste hoši. Where are you? Where are you? Where are you guys? Bro. Bro, nespávaj mě, prosím tě. Nemám pasti, nemám pasti, jsem bez pasti, jako vážně. Lol. Bro, ahoj. Nice, kamo, GG. 11 kilo mám. GG, guys. GG. Ok, ale prostě furt mám... Furt mám prostě jakože to... Prostě o tom jeden kill míň. Ale bože, sorry, je to fakt otravný, já vím, ale... To je prostě úplně jasný, to bude taková třeba, nevím, 15 kill hra, že jo. A to je prostě byla ještě jakože víc kill hra. Ale nevadí. Jako viděl jsem je zdálo, ale asi ne. Asi mám pouze, jak to jmenuje, sakra. Halušky, jo, to je ono to slovo. To je přesně ono to slovo, co jsem hledal, ale každopádně... What the fuck, zóna je v Dusty jako vážně, Dusty fakt jakože... Taková byla lokace Dusty, na bojování. Ach jo, co jsem udělal zase. A mám pořád nula pastí, mám pouze prostě... Pají ty blbosti, jako je Campfire a Launchpad a další cancer věci. Jeden spektátor, tak to beru. Beru, ale daně se kraje. Hoši, prosím, kde pak jste? Hoši, prosím, kde pak jste nejdu sakra? Kde pak sakra jste, ale? O, ne, kam, to tak bylo hrozně moc. To byla hlava, nebo co? To byla hlava? Jako vážně? Bro, no tak. Proč? Ne, to bylo zleva. Jaj. Prosím, ať to bude třeba RPG. Kam to bylo RPG? New meta? Ok, beru tady tu blbost. Hele, rift to go, to beru. GG bro, rift to go, ale tak kam pak mám jít? Tady jsou nějaký fighty velký. Ne, aspoň nebojou ty psy. Přijde, že denní dosakra. Tady je jeden squad, druhý squad. Třetí squad. Jako šel bych asi k něm, ale bojím se jich hrozně moc. To jsou nějaký pět tryhardy největší.
čem to lidi? To prostě nějaký petrohrdě největší. Ok, jeden knock. Počkej, to byl dva knock, nebo jeden knock? Asi jeden, že jo? Pozor. Jaj, to škoda. Další knock, no. Kámo, takový freakl to byl. Mikl, kámo, Mikl. Okej, mám 16 kilo. GG bro, ale... Kámo, ne! Čul, kámo, typku, čul. A mám 0 dřeva zase, mám 0 dřeva, sakra, proč mám 0 dřeva? Já, potřebuji jako slepu, ledně, potřebuji jako slepu. Lidi. Pan Snow prostě nějaký úplně elka největší. Co prostě potí úplně největší, dívce. Bro. Teď byl úplně spamuj furt. No sorry prostě, ale nemám nic, kámo. Musím jít spamar blbej. To je last squad, lidi. Jsou asi poslední, podle mě. Ne, jsou poslední. Jsou jen tři asi. To je další, jsem prostě sraď blbej, ale potřebuji do zóny. Prosím, netrf mě, prosím, moc prosím, maši, prosím, prot. Počkej, prosím, poroč, what the fuck. Nový slovo, Ondryho, lol. Já mám prdnula dřeva. A ve čtyrkách. On do prdele, kamo, to se mi vůbec nelíbí. Jasně, za velký elka, pak se asi odělat. Jaj, GG hoši. Dva kile máš, týpku. Jsi frada, kam týpku. Jsi frada, že máš dva kile. Wow. Wow. Jsou fráři. Mají dva killy. GG. Kámo, jasně, kámo, ty jdi jel. Jo, kámo, ty jdi jel.